Takže ahoj, zdravím vás u tohle videa a dneska to je video vlastně takový povídací. Já tu mám pár věcí, které bych vám chtěla říct a které se teda týkají ohledně mýho kanálu a tak. Takže první věc je teda kvalita videí. Já vím, že není moc dobrá, bude lepší, vím, že to nestříhá. Budu stříhat a tak. A protože já mám teď foťák, který jakože takhle vypadá, vám můžu říct, jakože tady si přinesla návod, abyste viděli, jak vypadá můj foťák, na kterým vlastně jste teď. Prostě takhle vypadá ten foťák a on jakože není moc dobrý kvalitě, natočení dobře, fakt dobře, jakože to jakože fotí, ale já jsem netušila, že tak hrozně bude natáčet, ale tak nic, no, já vím, že to na focení, že co by to jiného dělalo, no, ale já mám takovou malinkatou kamerku, kterou jsem vám mohla přinést ukázat, ale to nevadí, nepřinesla vám ukázat, ale prostě malou kamerku mám, na kterou budu natáčet a ta má fakt dobrou kvalitu, takže doufám, že to bude dobrý už. Videa s kamarádkama určitě budou a vlogy, s tím se smíší i vlog, protože já to chystám teď na víkend, nevím, jestli to vyjde v pondělí nebo v neděli nebo v pondělí, ale chci to natočit s kámoškou jednou, která k nám přijede na chatu. Chci natočit cestu na chatu, což se mi asi nepovede, protože jdu s tačkou, ale nevadí. Prostě jízda na chatu. Pak teda příjezd na chatu, pak se jít s kámoškou podívat kolem chaty, prostě kde co je. To určitě natočím, to vím 100%, ale tam ty dvě věci asi ne. A pak se odjezd. Jo a teda co si sebou, další věc teda je, co si sebou balím na víkend nebo na dovolenou. Určitě takovýhle videa budou. Mám pocit, že tenhle čtvrtek už to můžu natočit, protože si sebou budu balit na tu chatu. A vzhledem tomu, že tam jde i kámoška, tak jakože tak tam vemu i pár věcí pro ní. Takže to nebude jakože každodenní víkend. Budu takovéhle věci natáčet skoro každý týden, protože si pokaždé beru něco jiného a spoustu z vás to baví, takže tak. A další věc teda je room tour. Room tour udělám, ale nevím ještě kdy, protože to musí odsouhlasit i můj brácha a to se asi nepodaří. Ale teda komu se váží i jako takový jako ruční práce, jak skladuju prostě své věci na třeba Fimo, prstění, quilling a takovéhle věci a kde to skladuju. No to se váží vlastně k tomu room touru, protože to jsem, že jo. Ale ještě jsem vám chtěla vysvětlit, proč mi to má svolit brácha, asi podle jakože mý zadní prostě stěny, nebo to vidíte, mám pokoj s bráchou, takže to nejde. Ale teda jakože já točím vlastně jakože na okně, nebo prostě tady mám takovou jako prostě řadu knih a teď na mě koukáte, takže vy byste vlastně, když se takhle odsunu, měli vidět mojí půlku pokoje a tady ta půlka pokoje bráchy, a jak tak koukám, tak ji mám menší. No to je jeho vina. No a jdeme dál. Takže jestli bychom to měli mít stejně, tak on by měl mít celou tuhle stěnu. No to je fuk, mají prostě menší, mají jenom jednu stěnu. No. Kámoška mi, ještě další věc, která kámoška mi nabídla, abych s ní jela za rok nebo za 2 roky do Ameriky, takže vlog z Ameriky 100% bude, ale nevím kdy, bohužel nevím kdy, možná za rok, za 2 a to je fakt dlouhá doba, takže teď se zatím netěšte.
Potom, no to už jsem polovinu věcí řekla. Jo, tak challenge. Jo. Takže challenge určitě budou, ale nebudu dělat sama. Budu vždycky s kamarádkou a mám pocit, že to bude Oli, kterou jste viděli v minulém videu. Takže mám pocit, že to pak bude Olivka. Ale budou to i jiný kamarádky, ale s Olivkou to asi bude nejčastější, protože také mě chodí každý úterý a někdy i čtvrtek, takže se můžete těšit, i když dneska je úterý a nebyla tu. Někdy ke mně prostě chodí. A tak. Pak ještě venkovní videa, jakože bych točila na zahradě a tak. Jako třeba točí, já nevím, prostě spoustu youtuberů točí na své zahradě, ale u mě to bohužel nejde, protože já bydlím v paneláku. Ale mám chatu teda, ale na chatě to bohužel nejde, protože máme máme velkou zahradu, ale máme jako takovou malou věc, kde se může být, jinak je to taková stráně naše ještě. No ale tam bych někdy mohla natáčet, zkusím se domluvit, ale to bude jako za dlouho, fakt za dlouho. A to jsou tak všechny věci, když jsem jich měla 13, tak jsem to shrnula nějak rychle. No jo. Tak to je asi všechno k tomuhle videu a ahoj!